Je možné cítit se pohodlně v chladu bez průvanu studeného vzduchu? Představujeme vám klimatizační jednotku Samsung AR9500M Windfree. Klimatizační jednotka jemně distribuuje chladný vzduch skrze 21 000 mikrootvorů. Účinně vychladí prostor a přitom není cítit studený průvan. Režim klidného spaní Windfree Good Sleep Mode zajistí klidný spánek bez pocitu chladu. Klimatizační jednotka Samsung AR9500M disponuje dvoustupňovým chlazením. Režim rychlého ochlazení s technologií Digital Inverter 8-pole ochladí místnost ve velmi krátké době na cílovou teplotu. V druhém kroku se automaticky aktivuje režim chlazení Windfree. Zajistí komfort a chlad bez potřeby měnit nastavení klimatizační jednotky. Režim chlazení Windfree bez průvanu studeného vzduchu spotřebovává o 72% energie méně než režim rychlého ochlazení Fast Cooling Mode. Klimatizaci AR9500M je také možné připojit k síti Wi-Fi s internetovým připojením ve svém iPhoneu nebo v telefonu s operačním systémem Android a aplikací Samsung Smart Home můžete ovládat klimatizační jednotku kdykoliv a odkudkoliv. Ultraširoký filtr PM2,5 pokrývá 100% vstupních vzduchových otvorů a zachytí až 99% částic jemného prachu. Filtr lze velmi snadno vyjmout a vyčistit. Klimatizační jednotka také odstraní ze vzduchu až 99% všech bakterií a virů. Samsung AR9500M místnost rychle vychladí a ochlazuje bez průvanu studeného vzduchu.